Dětské centrum Chovánek. Dneska jsme odklepali ten základní kámen a to dokončení, toho bychom se mohli dočkat v květnu roku 2011 a stěhování na podzim 2011-2012. Já si myslím, že to bude významný okamžik, protože děti a samozřejmě personál odejde z domu v pisárkách semka do tohoto krásného prostředí a pokud jim ten život nedopřál to nejlepší, tak doufám, že jim se pokusíme nahradit tu rodinu a ten jejich život aspoň krásným výhledem, krásným prostředím a nejenom v tomto novém domě, ale samozřejmě i tady v okolí. Investice 145 milionů, dalo by se říci, že to je jedna z největších investic ve městě Brně za poslední 4 roky, protože těch 145 milionů jde celých z rozpočtu statutárního města Brna. Děti zde stráví celý svůj život. Já si myslím, že to jsou dobře vynaložené prostředky. Já doufám, že se jim tady bude dařit, líbit a že stavba půjde takovým tempem kupředu, abychom ji opravdu v květnu příštího roku mohli otevřít.